Konec školního roku je tu a velké prázdniny již klepou na dveře. Pro někoho to není zakončení ledajaké. Deváté třídy první základní školy v Jičíně se oficiálně loučily se svými třídními učiteli a učitelským sborem při slavnostním předávání vysvědčení. K odcházejícím žákům promluvil a popřál k dalším životním krokům ředitel školy magistr Josef Kužel. Snažte se ještě o jedno, aby vaše budoucí povolání se stalo pro vás, a to zní sebeotřelej, aby se stalo koníčkem. S Bohem. To slůvko ve vzduchu dnes visí. Čas letí a v každém městě zanechá vzpomínky na bílou křídu a na první lásky. Dojatí rodiče si uvědomují, že jejich děti již vkročily na most, který je vede z dětství k dospělosti. Jedna etapa jejich života právě končí a další, nová, začíná. Teď jim ale popřejme pěkné prázdniny a v září šťastný vstup na střední školy a učiliště.